Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravte vás u dalšího videa z hry Steel Division 2, kampaň Baranoviče. No a v minulé epizodě jsme teda zaútočili tady v tomhle tom směru, kde se nám poměrně dařilo a mohli bychom tady pokračovat v útoku, až další kolo. A jinak vidím, že tady se dostal do obklíčení Sherman, čehož já se pokusím tady krapet využít tady tímto způsobem, abych ho dostal dál od jeho spojenců. A zkusím ho dezorganizovat tady tu 100% jednotku a potom ji zničit úplně zvlášť, to by bylo super. No a asi budeme postupovat tady v tom směru, protože tady máme ještě dělostřelectvo, jak vidím. A může se to účastnit dost tanků a tak dále, takže super. Bude se to účastnit tento i tento. Kdyby to pokračovalo i do fáze B, ať potom jsme schopni odrazit dobře tady tyhle ty, které by tady pokračovali. Oni budou mít jenom do začátku 20 bodů, dělostřelec z toho stojí 3 body, takže jako já si myslím, že v pohodě. Ještě se podívám. Dobře, jsme nezničitelní na normální jejich pěchotu, asi evidentně. Jo, jsme nezničitelní na jejich pěchotu. Super. Super, super, to se bude taky hodit nádherně. Všechno samozřejmě, za všechno hraju já, samozřejmě. Tak, taktická bitva, jdem na to. Možná přemýšlím, jak to protáhnu do fáze C. A to je zbytečný. Se jenom vystavuju zbytečně nebezpečí. Manuál deploy a jdem na to. Když oni tam taky ještě budou muset dojedno, tak pro ně další problém a komplikace. A pro mě další výhodná věc. Já tam totiž teď můžu vysílat všelijaký tady tyhle sty. Tady mám 37 mm dělo tady tyhle sty. 1, 2. 1, 2. Tak jich mám fakt hodně, když se na to čívám. Já jich mám fakt hodně těch pancéřovaných. Tady mám potom ty grilečka. Dobře, ale tady jsem to přehnal. 1, 2 si nemůžu dovolit. Dovolíme si takhle. Takhle si to budu moc dovolit, ale ne. Ještě teda tu jednoho a... Tu jednoho a teď tady ty protiletecky. No oni by, já nevím, jsou přímo protiletecký, ale je tam flak, myslím, ne? Nebo něco takového tam je. No je to AA prostě. Takže 1-2, tady už můžu 1-2. A kolik to stojí? To stojí jenom jeden bod, výborný, tak to je parádní. Ještě tady nabereme další, mám ještě další? Mám, dobrý. No a jako poslední nabereme tady tyhle, ty pojedou ale zvlášť, jako kdyby. S těma mám totiž úplně jiné plány. Počkej, tady mi to chybí trošku. Ještě vyplivneme dva tady ty a ty pošlu tam a bude to dobrý. A ještě tady tu 37. Tak. A už je to asi cajk. Launch battle. No dobře, ať nedělají nějaký blbosti, tak je pošlu sem. Tady tyhle ty pošleme sem. Tady ty pošlu tudy, asi ne, špatně, špatně. Tady. I když dobře, to bude lepší, no ale jo, no, tady. Tady tak to vyšlo, ať si vyberou, kudy pojedou. A tady ti pojedou rovnou sem. A tady ti pojedou rovnou sem. Tady to nebudeme zdržovat, tady tu bitvu, zatím proti sobě máme jenom jedny totiž. Toho by to chtělo využít jako. Že v podstatě nic mi do začátku nebudou, to je docela hodně dobrá situace. Kterou já hodlám využít, plus já mám ty dvacítky, já mám 20mm kanóny, což je teda pro ně velice špatná situace. Takže uvidíme. Tak, tady uděláme jednu technickou. Kontakt. Moc šancí jsme jim ale nedali. Tady tak. Tohle je nepříjemný, to jsem právě nechtěl, aby se stalo, ale tak nevadí, už se to stalo, co se dá dělat. Vyšleme sem tady tak dva a tady jedno a bude to OK.
Jo, tady teda vysadíme jednoho. Počkat, nic to je. Ať to nedopadne nějak debilně tady. No a ti nemají šanci jako. Ještě tady to získáme a budeme úplně cajk. Tak, to tady tohle to vyšleme sem. Tady toho vyšlu sem. Tady ty vyšlu sem, hele, to mám úplně geniálně vymyšlený totiž. Jo, a tady jednoho ale vyhodím. Ti většinou moc netuší, co je trefilo. Což je teda super. Tady toho zničte. A teď tady ty. Tady jsme prakticky už na místě, super. Tak. Tady to můžeme sem. Tady to můžeme sem. A tady to můžeme sem. A to by mělo ukončit bitvu. Co mi zničili? A kde mi to zničili? Tady? Tady mi něco umřelo. To se mi moc nelíbí. No dobře, dobře. Tady se vypravíme sem. A tady se přesuneme sem. Co mi to zničili? Kde teď jako? Tady toto mě ničí totiž. Už jsem našel ty nebezpečné hajzly. Dobrý, dobrý. Já jsem slyšel, když obsadíme tady ty koncovky, odkud oni výjíždí, jo, tak by tam bitva měla automaticky skončit, tak jsem zvědavej. Ty uteč, radši. Ach, ne. Dobrý. Přišpendlen. Tak, vypadá to hodně dobře. A je konec. Totální vítězství. 24 z 24 jsme drželi za 6 minut. To je snad rekord, ne? Tohle z toho. Ale bylo to trošku dražší než ta bitva s těma panterama, protože ty dělostředstva jsou docela ne OP, ale jsou nebezpečný pro nás. Tak jo, tady se můžeme teda posunout vesele. Co
Což je teda super. No a můžeme se ještě někde posunout. Stejně můžu posouvat, to mě sere, potom se posuneme zase někdy. Tak jo, mám 15 bodů, za to si nic nepořídím velkého. Tady se posuneme, už jsem se rozhodl. Šup. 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 A tady tak. Takže dobrý, to máme tak nějak pořešeno. No a asi jsou na řadě s tahem teď. Já jich teda ještě mohl zaútočit třeba sem, co by se toho účastnilo. Že tady by se to neúčastnili pantery, to mě na prd. Tady bychom se mohli dát na postup taky. A kdo mají to letiště, ať ho můžu zničit, jo, tady. Tady jsme úplně obešli, takže to letiště je pro mě docela jednoduchý cíl. Ještě bych teda mohl zaútočit tady. Jen přesunu blíž tady tohle. A příští bitvu, když tak zaútočíme tam, protože tady máme auta nějaký. Jestli tam nejsou protitankové zbraně, ale to bych řešil letectvem. Tady na mě zaútočili, dobře, zajímavá situace. Co tam útočí? Ačko, Ačko, dobře. Docela dost tanků se toho prej bude účastnit, tak jsem zvědavý. Jsem velice zvědav, já tam vytáhnu letectvo a bude vyřešeno hned. Jejich letectvo tam jde taky, tak to bude zajímavější bitva o dost. To bude velice zajímavá bitva. Toto není moc tanková jednotka, mě to trošku děsí, ale uvidíme teda, co z toho vznikne. Taktická bitva. Kurva, budu tam muset dojet, tak to je hodně na hovno. Manuál deploy, to není dobrý. To jsou pěšáci k tomu ještě všemu. Dobrý, tady tě mají normálně to, automobily. Toto je ta baterie. Toto je to letectvo. Dobrá, tady mám nějaký protiletecký zbraně dokonce. Tak, jeden, dva. Jeden, dva, nevím, jestli si úplně můžu dovolit jeden, dva dělat. Budem doufat, že jo. No jako evidentně úplně ne. Jo, ještě mám tady toho, to bude v pohodě úplně. Oni tam taky musí dojet, takže my jenom získáme si nějaký pořádný ty místa a budeme dobrý. Tady máme i to, hej jo, to je dobrá skupina. Přemýšlíme si už to odstartovat, takže jsme šli rovnou na to. Jo, launch battle. A první, co uděláme, je teda... Tady to fakt ne, ale tady rozdělit vojáky. Jeden, dva. Jeden. Jeden. Jeden, dva. Jeden. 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 Jeden, dva, tři. A to by asi mohlo stačit. Prozatím. Jsem teda zvědavý. Tak, co si pořídím dál, budou raketýři. Nevím, kolik mají do začátku bodů. Mám pocit, že podobně jak já budou. My to mají tři jednotky, takže o trošku méně jak já. A ještě průzkum, když mi zbyly nějaký body. Že by tady se hned ze začátku mohl chytnout, to by bylo hodně fajnové. Oni tam mají ty Shermany vlastně, že? Hodně. Kde je sundáme předem? Asi tady. Jdeme jich tady sundat velký počet. Jdem sem, ať jako vím, kde jsou. To je pro mě důležitý. Oni ty letadla budou docela efektivně tady zpomalovat všelijak, což se mi líbí.
Oni tady se vždycky zastaví, začnou střílet pěkně. Tak, výborný. Jedna várka je pryč. To je velký úspěch. Takže to jsme vyřadili první jejich část, kterou na nás vyslali. Teď se nám podívat na tu druhou. Tady už je taky na místě. Ten už je taky na místě, dobrý. Tak rychle skákat do toho, do míst. A teď už to začne brzo. Tak, vidíme jejich šermeny. Špatně. Semhle. Tam je to pro nás o dost lepší. Ty vole, moje ISko. Dosva nejsilnější tank jsem ztratil. Do piče. Kterým se to nepotěšilo. Je to nezabilo? To co by chtěli ty Šermany ještě jako na ně spotřebovávat. Ty vole, tak tady ta ztráta zabolela. To bylo nepříjemné. Potřebuji průzkum tady teď. Potřebuji velice průzkum. A docela mě ojeli teda. Cítím se docela pojebán. No jo, furt tam je, ty půjdeš. Dobré, tady se vzdali prostě. Raději, takže super. Hodí se. Tady jsme to nakonec byli schopni nějak zastavit. S menšíma obtížema. Na to, jak to vypadalo zle, tak to je docela OK teď. Už mají minor defeat oni a ne my. Tady klasicky si vybrali nejslabší místo. Já vám dám takové nejslabší místo, že vám bude zle. A tady teda ještě postupujou. Dobrá, ta se povedla. A tady ti byli takhle nakonec zničený už, výborný. A teď to nejdůležitější. Zbavíme se i tady těch šermenů radši. Proč jen nevystřelil vůbec, to je dement. Tady ten taky nevystřelil, tak jsou hloupí úplně. To
Svoj jediný úkol máš, zastřelit tank a ty to posereš. Tak. On na něho nemůže. Tak to jo, potom. Tak to je potom jiná. Tak to potom musíme řešit jiným způsobem. Hlavně teď budu řešit úplně něco jiného. A tomu se říká nepřátelský postup. Tady. Proč jich tu tolik, sakra? Bohužel. Nádhera, zpátky moje. A už jen další problémek. Ten se valí konkrétně zde. Nice, dostal. Výborný, další. Feind direkt vor eigener Stellung. Jawohl, bereit. Feind direkt vor eigener Stellung. Ich habe getroffen. Ty jsi tam měl taky hodit, ale víš ty, potrate. OK, ta pancer čtverka si s ním poradila, jak vidím. Což mě docela šokuje. Ale super, takže. První část nepřátelských útoků byla evidentně odražena. Což teda znamená, že můžou nastat naše protiútoky. Konečně. Čekali jsme na to dlouho a je to tady konečně. Tady se přesuneme dopředu. A budeme teď muset hodně dlouho čekat na nový šašky. Uvidíme si ho. Jo, tady toho nikdo nejde, aha, tak dobře. Dobrý nápad ho tady zničit třeba. Jak to, že ho vidíme později? To jsou fakt Němci, tady to. Tady je tank, to se mi nelíbí. Tady jich víc hajzlů. Ty vole, tady je. Dobře, dostal. A tady mi teda vyplý ty. Tady jich ještě víc daleka totiž. Dobrý. Tady mi to tak nakonec zničili. Parádní úplně. Dobrý, dobrý. Střílou správným směrem. Jsem měl trošku strach, že vidí totiž něco silnějšího. Tady, tady mi jedou, že jo? Dostal. Dostal. Tak to tady stopnu. Těch tanků tady mají totiž víc jak dost ještě. A ještě tady se taky pokusíme už zničit. Ten to sebrali, to čumím, ty vole. Ty máš smůlu s tím žermenem. Přímej průstřel. Dá se to dinglo. Ty Panzer 4H jsou o trošičku lepší. Ale ty mě teď teda dostali hodně.
Feind direkt vor eigener Stellung. Dobrý, zatím se nic velkého nepokazilo. Buďme rádi. Was gibt's Leitstelle? Steht zu Diensten. Dicke Luft hier oben. Brecher ab, Ende. Das wird was für die Wochenshow. Ich glaube, ich wurde getroffen. Das wird was für die Wochenshow. Wie ist die Lage? Ale přesně ty se až stran, to bylo lepší a bezpečnější. Motor läuft. Verstanden, Ende. Dicke Luft hier oben. Mufa, jsem. Aby jsme tady mohli bezpečně zastavit. Podíváme se, jestli náhodou ještě třeba nemáme nějakou další výzbroj. Ještě přemýšlím, že bych tady vystal 8 a 8 desátky. Spíš tady ať lítá, já potřebuji něco tady spíš mají. Kámo, ty jsi taky mantinel. No a už se valí už zase na novo. Kurva těch je. Z těch Valentinů takový strach nemám, ale ty Shermany mě děsí jo, z nějakého důvodu. Ještě nevím proč. Ale určitě jsou ukrutný. Tady je Valentine, dobrý, toho zničíme. Jeden, dva, tři, čtyři, ten jeden zbyl, tak to můžu vyslat proti nějaké pěchotě, či čemu si takovýmu. Třeba tady proti tomu blbečkovi. Teď se zbavíme dalšího Shermana. Dobrý, dostali tady aspoň trošku, no moc ne právě, že? Moc právě, že ne. Zdrcující útok nebyl tak zdrcující. A hlavně ještě mám málo... Ty vole, oni je vůbec nezničili, ale... Jsem čekal, že dva budou stačit a evidentně nestačili. Takže budu muset vysílat tři. Ty Shermany jsou slabší tím pádem jak té tři čtyřky, to je fascinující. Nebo aspoň to tak hra jako tvrdí. Jsem zvědavý velice. Běž do prdele, vole, proč ho prostě nezabiješ? Dva další tam vyšlu. Tady na toho taky vyšleme, takhle z více. Není možné, aby to šlo tak špatně přece. No hurá. Aspoň někde to vyšlo. Box 1 greift an. Das wird was für die Wochenshow. Ich höre. Teď budu doufat, že to bude fungovat, teda ten nálet. Dobré, tady fungoval hezky. To nebylo moc dobře trefené. Toto taky nebylo vůbec dobře trefené, už chápu, kde je problém, konečně. To už na nás vysílají té tři čtyřky, kurva. Jen tak mimochodem, kolik toho oni mají, jako, to mě tak napadlo, jako se zeptat. Kolik toho sakra oni mají, že na nás furt valijou další, když jsme u toho. Tak tady ta 8 a 80, kterou jsem chtěl vyslat sem a
Sem je nakonec docela geniální nápad. Tady taky jednu vyšlu, protože už mě serou. A tohle to by mělo docela úspěšně držet naši obranu. Vespe zatím počká. Tolik bodů zas nemám. Pan ze Šreky. Docela zásadní věc, jak vidíme do budoucna. Tady vyšleme Panzerschreck. Tady jsme taky mohli vyslat jeden. Tady jeden, na dobrý. To bude docela stačit. Asi Vespe zatím nebudeme potřebovat. Ještě nemáme všechny letadla daný. Protože oni jako tady na nás útočí docela s velkým počtem všeho. Chtělo by se toho zbavit. Ale tak třeba to nějak vyjde. Tady pro jistotu dvakrát. Bude stačit jednou. Pokusím se zbavit tady těch jejich obrněných vozidel zase. Zatím, hele, ale všiml jsem si, že oni neumějí nějak koordinovat pěchotu s tankama. Ve většinou, když jsou pěchota a tanky na jednom místě, tak je zle pro tu německou pěchotu, ale tentokrát se nic takového zatím nestalo, což mě teda fascinuje, což znamená, že oni nebudou úplně schopni to koordinovat asi dost dobře. Tady se hýbou obří, ale fakt jako obří masy jednotek, to se mi vůbec nelíbí. Ale nic s tím neudělám, dobře, beru na vědomí. Vyšleme tady ty obrněný vozidla pryč. To bylo jen tak tak. Aha, tak to nebylo nic moc, ten můj útok, prej. Oj. Tohle to znamená teda úplně nová bitva. Nepřítel na nás vytáhl letadla. Poprvé. Jsou to jenom ilky naštěstí. Ale stejně vytáhl. A jejich tanky se furt řítijou dál, to mi taky sere pěkně. Jak to tady uděláme? Šup. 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 Tady ty šermeny, těch bych se taky potřeboval zbavit, to by mi hodně pomohlo. Pojistíme si tu jejich smrt, i tentokrát hodně. A uvidíme, počkat, máme nový body. Tady by to asi chtělo se jich taky už zbavit. To mě trošku děsí, takže uvidíme, jestli to zvládnu. To je pěkně dementní, to už vidím teď. Hezky dostal. Dobře, takže se neděje nic tak až zas fatálního. To jsme rádi. Jenže jejich tanky tady už jedou. Což to už fatální asi bude. Oni se střelili moje Focke-Wulfa. Kubel Blitz, kurva. No, dostáváme se do nepříjemné chvíle, když to začne být problém, teda asi. Což se mi moc nelíbí. Ale co mi zbývá, že jo? Chce to více 88 a podobných věcí. Které budou jednoduše schopny zastavit nepřítele. Jenže takových je málo.
Takže hodí ty protipěchotní. Ty vole, oni už tam mají i to, i protiletadlovky na nás tahají taky. Tady toto bitva se docela rychle zvrtla, jen tak mimochodem. Jako pro nás to stále výhodnější, tady tam, ať se evakuují. Nemá cenu, aby se tady zabili prostě. Tady mě zabilo, nevím co, ale něco mi tam dostalo. Seštá, co mě zazničili? Pan ze 4H? Kurva, už jsou tady. Smolík. Dobrý, oni mají panzeršreky. Teda panzeršreky, panzerfausty. Co by zničili teď? Ne! Jedna 8 a 8 10 zničená. Ty seš blbej, kurva, to není možný! Škoda, to nejde nějak vrátit, to bych si deploynul o dost. Tak tam jsme přišli o 2 8 a 80, úplně zbytečně. Prostě úplně zbytečně jsme přišli o 2 ty. Kurva, já bych to rozbil, tu hru. Tak to nasere. Erwarte Koordinaten. Verstanden. Jawohl, bereit. Nennen Sie mal einfach das Ziel. Verdammt, es hat mich erwischt. Das ist zwar Masad Nebru, Heislove. Bin auf Empfang. Achtung, der Feind ist in der Nähe. Der ist hinüber. Flak führt Stellungswechsel durch. Jsem vyšel na flak. Tady přemístíme tady ty... Mě fascinuje, jak oni nemůžou vidět tank jako z toho auta. Jako sorry, ale to je pro mě fascinující hodně. No tak tady se vzdali. Už je zlé, tady nás převálcovali T-34 nakonec. To, co nebyli schopni vykonat... To, co nebyli schopni vykonat normálních jejich Shermany a tak, byli nakonec schopni vykonat T-34, zvláštní. Tady teď budu kontrolovat. Dobrý, zdrhli jsme. Dobrý, tady ten člověk má taky panzerschreck. Máš ještě náboje. Stop. Je zase na čase bitvu otočit. V náš prospěch. Tak jsem zrád, jestli mi to vyjde. Já budu doufat, že jo. Ty vám místo toho, abyste se soustředil na ty důležité věci, tak střílíte po blbostech. No a to furt stejně nechápu, jak třeba si nemohl všimnout tady těch, to mi do palice naleze. Ale to teď asi úplně nemá cenu řešit, jak si jich nemohl všimnout, důležité je zničit. Já mám ještě hodně jednotek, jenže já je tam nemůžu vyslat, dokud ty tanky nemůžou, nebudou zničeny. Až tady ty tanky nebudou, tak můžu říct, že tam můžu vyslat ty. Tak tam můžu, ne, že můžu říct, ale dokonce tam fakt můžu vyslat. Doufám, že tady to chvilku vydrží. A doufám, že tady ten taky chvilku vydrží. Ich habe getroffen.
Das wird was für die Wochenshow. No, to jsem přesně nechtěl, aby se stalo, já jsem chtěl přímo zničit. To taky nevím, jestli mě zničil. Situace se vyvinula velice, velice špatně. Ale jako dívám se na to, že to není žádná katastrofa, což mě překvapuje hodně. Mohlo to být mnohem horší. Potřebujeme lidi, kteří jsou schopni zničit nepřítele. To jsou až ve fázi C tady ti, jo. Tak takový lidi už prej nejsou. Aha, dobře. To taky nepotěší, ale OK. Tady se to povedlo. Jen bohužel ono se to nabíjí docela dlouho. Dobře, stop. Dicke Luft hier oben. Erwischt. Nice. Tady se to hodně hezky povedlo. Der ist hinüber. Wir sind getroffen. To nevím, tady to teda. Nennen Sie mal einfach das Ziel. Jak na to myslí? Ty oni docela dávají, ale kurva, to mají tak zadní silný kulomety silný, nebo co? Tak. Was gibt's, Leitstelle? Das wird was für die Wochenshow. Ale dobrý, teď jsme tady se to tak nějak zastavili, jako. Brecher ab, Ende. Dobrý, nakonec jsme ho dostali. Jsem měl strach, že se nám to nepovede. Stop. Za prvé průzkum. Ať víme. A za druhé víc letadel. A za třetí, co bych proti něm ještě mohl vyslat. Kdybych mohl dát ty humly do akce, jenže k čemu mi budou, oni nejsou úplně schopni tady nic dávat teď. Tady mi teď budou k ničemu, jejich první se potřeba dozvědět, kde se nachází nepřátelské jednotky, abych je nějak využil ty humly. Což teď jako budu vědět, takže možná to má cenu ty humly a ty VSP vyslat do akce, uvidíme. O to víc, že mám málo letadel. Tak jo, vyšleme humly do akce, protože tady ta bitva bude ještě extrémně dlouhá, jo, tady si může stát ještě cokoliv prakticky. No a tady to ukončíme, ale tady tu bitvu, takže tak, všichni děkuji za sledování. V příští epizodě se tady v této bitvě pokusíme udělat protiútok a zmařit jejich plány, protože teď tady bude dostaneme i průzkum, který se nám bude velice hodit. Takže humly tady vyskládáme a začneme těžce odstřelovat nepřítele, takže tak. Všichni děkuji za sledování, budu rád, když dejte like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.